historické sněhové bouře. Hlavní nápor ustal, pokračuje ale kalamita na silnicích a letecká doprava v regionu čelí tisícům zrušených letů. Ve městě by mělo napadnout dalších 8 cm sněhu, a to poté, co meteorologové naměřili nejvyšší zaznamenaný příval v historii. V Center Parku napadlo až půl metru sněhu. I přes tyto komplikace se rozhodnul starosta New Yorku, že nechá otevřené školy. Ve třídách jsou ale jen ti žáci, jejichž rodiče nemají problém s dopravou. Ta je stále omezená, doporučuje se vyjíždět jen v nutných případech. Na silnicích se tvoří vrstvy ledu, což se považuje za velmi nebezpečné. Ze Spojených států Hedvika Miller, Radio Impuls. V Zoo Praha se podařilo rozmnožit strašilky humří. Jde o zástupce nejmohutnějšího nelétavého hmyzu na planetě. V dospělosti dorůstají až do 15 cm. Kvůli jejich mohutnosti se jim přezdívá stromoví humři. Strašilky humří se desítky let považovaly za vyhubené. Dřív se vyskytovaly na ostrově Lorda Howe v jižním Pacifiku. V roce 1918 ale na jeho útesech uvízl parník, ze kterého utekly krysy, které tamní populaci strašilek během 2 let zlikvidovaly. Až v 60. letech minulého století strašilky objevily na mořském skalisku zhruba 20 kilometrů od jejich původního ostrova. Strašilky jsou po vylíhnutí asi 2 centimetrové a jasně zelené. Při dospívání se asi 7krát svlékají, hnědnou až zčernají a dorostou právě do 15 centimetrové délky. Dožívají se zhruba 2 let. No a Radio Impuls má o 25 let více. Dneska 27. narozeniny, Jiřinka Součková, zprávy za námi, Petr Brožík, teď s vámi. Renata Kuková, slavíme, ale dárky dáváme my vám, takže za chvíli si zahrajeme o 2 lístky na český mejdan s Impulzem. No ano, a na oslavu No Name, nie, alebo áno, živě právě teď na Impulzu. Radio Impuls. Radost ze života. Radio Impuls. Ste pripravení na No Name? Nie, alebo áno? Povedz mi prosím, dokedy mám čakať, kým povieš mi svoje. No vidíš, ako zlodej zakrádam sa v noci a mrznem pod tvojou bránou. Ide ti vír a verím sílu a vím, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo ju rozbijem. Ja nechcem nič, len tvoju. Poznáš ten pocit, keď muž podchladený čaká kvôli žene do rána. Jasné, že nie, to ste vy ženské, ste chladné a pevnejšie ako tá brána. A verím v sílu a vím, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo ju rozbijem. Chcem počuť spievať do úpie, raz príde čas. Ja viem, že sa dočkám, spravím ťa šťastnou. A dnes večer nie, tak odpovedz, prosím, ideme spolu, buď nie. Otázka, čo by otázka štandardná, sú tu dnes večer nejakí chlapí? Čaute, páni bratia. Otázka života, sú tu dnes večer dievčatá? Tak si to predstav, že vylezím hore a naše tela vzplynú v jednom. Čo ma je potom, že sú vaši doma, nie je už teraz všetko jedno. Ideme spolu a verím v sílu a vím, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo rozbijem. Ja nechcem nič, len tvoju odpoveď. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočkám a ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti viem sľúbiť. A dnes večer nie, ja prídem sa z rána. Tak odpovedz, prosím, prosím. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočkám a ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti viem sľúbiť. A dnes večer nie, ja prídem za ráno. Tak odpovedz, prosím. Dámy a páni, Solomana Žolí. Raz príde
Radio Impuls. Svátek české muziky. Asi jsem si všímal jenom sám sebe a vůbec nevnímal, že mám taky tebe. Měl jsem tě brát na kolotoč anebo do kina a večer složit hlavu k tobě do klína. Taky jsem si všímal jen svých problémů a vůbec nevnímal, jak mám skvělou ženu. Nehladil tě po vlasech a nebral tancovat a večer na pivo a přes den nakupovat. Tak se nezlob, že jsem takovej vůl a nedělil se s tebou na půl. A zapomněl jsem se tě občas ptát, jak se máš a co si k snídani dáš. Tak se nezlob, že jsem zapomínal a když jsem mohl, tak jsem tě neobjímal. Nežehlil a neluxoval a kvůli práci ponocoval. Taky jsem si nevšiml, jak jsi vyřízená a jak by ti prospěla pěkná dovolená. Neběžel jsem vyměnit koruny na kuny, nezbal baťůžky, nevzal do laguny. Tak se nezlob, že jsem takovej vůl a nedělil se s tebou na půl. A zapomněl jsem se tě občas ptát, jak se máš a co si k snídani dáš. Tak se nezlob, že jsem zapomínal a když jsem mohl, tak jsem tě neobjímal. Nežehlil a neluxoval a kvůli práci ponocoval. Tak se nezlob, že jsem takovej vůl. Tak se nezlob, že jsem takovej vůl. Tak se nezlob, že jsem takovej vůl a nedělil se s tebou na půl. A zapomněl jsem se tě občas ptát, jak se máš. Tak se nezlob, že jsem takovej vůl a nedělil se s tebou na půl. A zapomněl jsem se tě občas ptát, jak se máš a co si k snídani dáš. Tak se nezlob, že jsem zapomínal a když jsem mohl, tak jsem tě neobjímal. Nežehlil a neluxoval a kvůli práci ponocoval. Tak se nezlob, že jsem takovej vůl a nedělil se s tebou na půl. A zapomněl jsem se tě občas ptát, jak se máš a co si k snídani dáš. Tak se nezlob, že jsem zapomínal a když jsem mohl, tak jsem tě neobjímal. Nežehlil a neluxoval a kvůli práci ponocoval. Tak se nezlob, že jsem takovej vůl. Tak se nezlob, že jsem takovej vůl. Polední Impuls, svátek české muziky, Marek Ztracený, tak se nezlob. Marek byl taky jedním z těch, kteří už vystoupili na českém mejdanu s Impulzem. Ale pozor, teď jdeme k tomu aktuálnímu. I v této hodině máte šanci vyhrát 2 lístky na letošní český mejdan s Impulzem 2000.